Dámy a pánové, samozřejmě klub sociální demokracie podpoří rozpočet, je to vládní rozpočet, je to koaliční rozpočet. Myslíme si, že ten rozpočet je dobře sestaven a že ten rozpočet samozřejmě přispěje k dalšímu růstu, ekonomickému růstu, ale i k určité sociální stabilitě v naší společnosti. Nyní jenom v krátkosti k těm pozměňovacím návrhům. Určitě jste sledovali pozměňovací návrhy, které byly dány v rozpočtovém výboru. Rozpočtový výbor přijal také usnesení, kde jsou ty pozměňovací návrhy zahrnuty. Já bych pokládal za potřebné zmínit ten největší pozměňovací návrh, a to je 1 miliarda do sportu. Já jsem tento pozměňovací návrh podával v podstatě na podnět klubu sociální demokracie, protože sociální demokracie má jednu z priorit a důležitou prioritu podporu sportu. Nemusím tady zdůrazňovat, proč je sport důležitý, především pro naši mládež, pro mladou generaci. Víme dobře, jak je to s pohybem naší nejmladší generace. Je to i určitá prevence, takže sport je velice důležitý.